tak když to řeknu úplně tak jako, tak jako by se to už malinko očekávalo, že to přijde, takže to jako nebyl úplně takový jako zase šok, ale určitě, když jsem se to dozvěděla, tak mně to přišlo jako skvělá novina. Mně to přijde, jako, že ta svatba je takové jako potvrzení. Já to beru trochu z té duchovní stránky a tak, takže jsem měla jako radost i za ně, no, že se to tak, že to takhle dovrší. A pak mě napadlo, tak bych se taky už mohla vdát. S manželem jsme se poznali na favále v klubu. Bylo to hrozně náhodný, protože jsem tam neměla být a on taky ne. Mě tam dotáhli kamarádi, chlapi jenom. A on tam byl se svýma kumpánama. Mě ujel rozjezd, zůstala jsem tam, zakecali jsme se, tak jsme se poznali. Tak nevěsta mě samozřejmě zbalila. Jsem šel okolo s pivem a tak jsem jí osonil, že se do mě zakoukala. Pak slovo dalo slovo. Doteď jsme spolu. No. První rande bylo skvělý. Bylo to krásný. Byli jsme v Solitéru v Brně, v oblíbené kavárně. A bylo to hezký a víc nemůžu říct. Já jsem měl takové jako poblouznění. Jsme se kontaktovali přes Facebook. Vykali jsme si, bylo to úplně krásné. My jsme si vykali vlastně 2 měsíce, to bylo úplně parádní. To bylo takové nádherné. To, že jsem svědkyně, tak to určitě znamená určitou odpovědnost. A ona mě tím docela překvapila, já jsem ani netušila, že budu její svědkyně. Jsem myslela, že řekne nějaké kamarádce. Ale byla jsem příjemně překvapená a bylo to hezký. A dělám to ráda. I když to třeba byly trošku nervy, ale pro ně určitě mnohem větší. A když to tak vidím, tak to určitě stalo za to. Chtěl bych vás všechny velmi přivítat zde v kostele v Tuřanech, zejména Evu a Luďka. Chtěl bych velmi přivítat jejich rodiče, kteří je na dnešní den s láskou připravili. Zhromáždili jsme se v tomto kostele, abychom s radostí oslavili den, kdy Eva a Luděk začínají svůj společný život. V této chvíli, která je pro ně tak významná, jim pomáhejme svou modlitbou, přátelstvím a láskou. Bože, vyslyš naše prosby za Luďka a za Evu, kteří před tvým oltářem vstupují do manželství. Naplně svou milostí a upevni jejich vzájemnou lásku. Luďku a Evo,
rozhodli jste se uzavřít manželství. Ptám se vás před církví a před Bohem. Je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Ano. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost. Ptám se vás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Ano. Chcete založit rodinu? Ptám se vás před církví a před Bohem. Přijmete děti od Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona? Ano. Ano. Potvrďte toto své rozhodnutí podáním ruky a slavným slibem. Já, Luděk, odevzdávám se tobě, Evo, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. Tomu ať mi dopomáhá Bůh. Amen. Já, Eva, odevzdávám se tobě, Ludí, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím, že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mu pomáhá Bůh. Amen. Před Bohem, před církví, před tímto shromážděním potvrzuji, že jste řádně uzavřeli manželství. Co spojil Bůh, ať člověk nerozlučuje. Tvém jménu, Pane, žehná církev tyto prsteny. Sešli na ně své požehnání, aby byly znamením dokonalé věrnosti. Evo, tento prsten je znamením mé věrnosti. Luďku, tento prsten je znamením mé věrnosti. Orko, což je farář, měl teda několik vtipných připomínek, který neslyšeli jako ostatní asi lidi, ale říkal to jenom nám dvěma, protože se známe, tak jsme viděli, z toho, jak můžeme dovolit, tak to bylo takový vtipný místama. A potom to bylo hodně dojemný, potom slibu a předávání prstínku. To jsem brečela jako asi nejvíc. A bylo to celý krásný, nic mě zatím nepřekvapilo, ani nezaskočilo. Překvapilo mě vlastně, jak strašně rychle ta hodina v tom kostele frnkla, to bylo parádní. Strašně jsem si to užil, bylo to krásný celý. Aby se měli hodně rádi, no. To je asi základ. Aby jim to klapalo, aby si rozuměli. Protože si myslím, že jsou takový dva lidé, co se hodně dobře doplňují a co jsou si v něčem dost podobní. A připadá mi, že jsou spolu spokojení, tak aby to tak bylo dál a pořád a pořád. Jsem rád, že mě chtěl za svědka a jsem taky rád, že se konečně nějak usadil a se oženil.
A myslím, že je dobře, že ten krok udělali. A ještě navíc, že oni spolu nejsou tak dlouho. A tím je to možná lepší, protože když je ten vztah takový přechozený, tak třeba už to není úplně potom, že už se těm lidem tolik nechce, tak. Celá rodina se sešla při této krásné svatbě a můj otec říkal, drž rodinu pohromadě, takže já tu rodinu zas pokračuju, v tradici držím tu rodinu a jsem strašně rád, když ta rodina je ještě taková a i skoro v Tuřanech. Takže všechno nejlepší. Tak popřál bych se mu štěstí, zdraví, spokojenost. No a hlavně, ať se spolu vychází dobře, nemají žádný spory. A... my jsme hodně rádi, hodně lásky a hodně lásky. Na zdraví. Ahoj. Jako záď, tak jsem tak jako vytížený průběžně. Stříď mě, takže si to užívám. To je paráda.
co bych popřála manželovi. Tak slib už dostal dneska. Dal mě svůj, takže tomu už není co slibovat. Jsme se oddali jeden druhému. A asi bych mu přála, aby měl hodně trpělivosti se mnou, protože já někdy jsem hodně taková horká hlava, bych řekla. Takže aby to ustál všechno a aby se byli šťastní. Já bych jí doporučil vydrž.